tak, že si v první třetině vstřelil dva góly, zachránil si šance na vítězství a že ta třetina byla vlastně zajímavá a byla vzrušující. Jo, přeložím to, tak bylo to vlastně 4-2 po první třetině, docela vyrovnaný zápas. Švédové nás trošku tlačili, ale dokázali jsme střelit dva góly, bylo to o dvě branky a pokusili jsme se s tím něco dalších bojů udělat. So after the first period it was 4-2 and it was close game and Czech team has chance to change the result. Nedařilo, no. Nedokázali jsme pokryt ty breaky z té přesilovky. Asi to bylo lepší, že jsme už nemohli, nebo já nevím. Špatné nahrávky, Švédové dobře bránili a měli jsme s tím problémy. So Czech team has a problem with break attack of Sweden and maybe Czech players was tired, maybe. Určitě vyhrát s Lotyšema příští zápas, pak se probí do finále, no, přes Finy nebo Švýcary, záleží koho dostaneme. Of course win with Latvia and try to go to final match.